Fora, ekonom Next Finance. Vítej v Houseboatu. Děkuji, že jsi přišel a udělal si čas. Ahoj. Ahoj, zdravím vás. Měli bychom si povídat o tom, co se ekonomicky děje se světem, protože když jsem hledal na internetu informace, tak jsem zjistil, že je komplikované najít to všechno pohromadě. Takže, drahý ekonomický odborníku, co se vlastně se světem ekonomicky dělo a děje v souvislosti s koronavirovou epidemií? No tak někdy v březnu přišel do západní Evropy šok, že jsme se nakazili od Číny. Jasně. A v tu chvíli najednou nikdo nevěděl, co přichází. Nikdo neměl žádnou zkušenost, nastal ohromný strach, akciové burzy dramaticky propadly, najednou všichni prodávali, báli se, co všechno bude. Začalo se srovnávat s tím, že by mohla přijít pandemie podobná tomu, co jsme viděli zhruba 100 let předtím, španělská chřipka. A najednou všichni pochopili, že to je ohromný průšvih. Začal ten strach tlačit na politiky, politici vypnuli ekonomiku. Najednou začaly klíčové továrny, u nás třeba automobilky, přerušovat výrobu. Nejdřív se říkalo, že to budou 2 týdny, pak 3, postupně se to natahovalo, až to byla řada týdnů. No, výsledkem bylo, že ekonomika dramaticky poklesla, průmyslová výroba dramaticky poklesla. Nicméně v Evropě výrazně nepoklesla nebo se nezměnila nezaměstnanost. Zůstali jsme zhruba tam, kde jsme byli předtím, protože podniky dostaly obvykle od státu nějakou pomoc s tím, že prostě si drželi tu pracovní sílu. Ta situace u nás nebyla tak snadná, aby najednou ze dne na den někdo byl propuštěn. Ale co je zajímavé, v Americe, kde mají jiný zákonodárství, jsou daleko tvrdší, v Americe začali hnedka propouštět, nezaměstnanost raketově vyskočila a ekonomika teda klesala tak jako u nás, ale navíc tam byl problém v tom, že najednou lidi neměli práci. A Amerika to začala řešit podobně teda jako u nás, že najednou domácnosti dostávali několik set dolarů prostě na nějaký období jednorázově, pak se začalo o tom uvažovat, že to bude opakovat a podobně. Ale v každém případě Amerika v tu chvíli byla najednou zasažená víc nežli Evropa. I když počet těch nakažených byl z začátku v Evropě katastrofální. Itálie, Španělsko, tady ty ekonomiky. Po čase jsme se z toho ale dostali, ale v té Americe to zůstalo. A Amerika má do dneška ohromné problémy. A na první pohled se tedy zdá, že Evropa to nějakým způsobem překonala, ale tou cenou je to, že nám dramaticky vzrostl dluh. A to teda extrémně a já jsem za toho nešťastný. Začalo se přemýšlet, jak to udělat, aby Evropa přežila, ale aby nedocházelo k bankrotům státu. Protože se ještě předtím, než to začalo, mluvilo o tom, že Řecko, Itálie mají ohromný dluh. Dá se očekávat, že letos ten italský dluh dosáhne nějaké hodnoty 160% HDP. Což to tak nějak na tom bylo Řecko. Což je tak řešilo. Nějak přesně ve chvíli, kdy se zachraňovalo Řecko, říkalo se, to neudržitelný, bude muset opustit eurozónu a je to katastrofa. Tak takhle nějak to bylo s Itálií. A najednou tedy přichází Evropa s tím, že je potřeba udělat nový, extra velký dluh, ale je potřeba to myslet tak, aby se ta Itálie nepředlužila. A tak se vymyslelo, že vznikne fond, který bude jaksi mimo Evropu. A ten si půjčí peníze a pak je částečně půjčí jednotlivým státům, ale hlavně jim je dá jako granty. Teď to zastavím. Abych to rozplétal, ještě maličko to budu strukturovat. Takže přišla pandemie a s ní strach. To je důležitý faktor, přesně, který strach. V ekonomice vždycky hraje obrovskou roli. Přesně tak, strach. Strach. Strach začal tlačit hodně na politiky, nebo strach obyvatel a ti tlačili na politiky. Konec konců oni se taky báli, co se jich za nimi stane. Mluvilo se o smrti a nikdo neměl zkušenost, nikdo nedokázal. A vlastně do dneška pořádně nevíme, co to furt je. Dá se to říct, ano. Politici vypli ekonomiku, to znamená, že řekli, lidi zůstanou doma, firmy nebudou tedy vyrábět, mnohé se zavřou v tuto chvíli na nějakou dobu. U nás to byly tuším zhruba 2 měsíce, v různých částech přesně. Světa to byly různé časové úseky. Což znamenalo ve Spojených státech okamžité propouštění, v Evropě, aby se okamžitě nepropouštělo, státy začaly posílat peníze těm firmám a těm podnikatelům, aby nějak snižovali tu ztrátu, která jim vzniká. A teď teda v tuto chvíli máme firmy, které minimálně nebo u nás 2 měsíce nevyráběli, takže mají 2měsíční díru v toku peněz, v zisku, ve všem. A k tomu máme stát, který posílá peníze jen tak jako bianko, aby prostě hlavně se ti lidi nevyhazovali na ulici.
A aby to šlo, aby si ten stát mohl dovolit takhle jenom jakože posílat peníze, jen tak tady něco máte, za to, že jste doma, tak si na to většinou musí půjčit. A teďka od koho si půjčuje? A to je téma, které si ty už nastínil s tou Evropskou unií, že ve chvíli, kdy máme předlužené státy v Evropě a teď každý ten stát má jiný rating, jinou důvěryhodnost z hlediska investic, tak se to začalo obcházet tím, a teď už ti vracím slovo, že si teda Evropa vytvořila. Evropa si vytvořila záchranný fond, který si půjčí na finančních trzích a následně bude dávat vládám granty a úvěry. O to byl ohromný spor v Evropě, protože sever Evropy říkal, my nechceme dávat nějaký granty, jo? My chceme jenom úvěry. Jich Evropy říkal, my si nemůžeme brát úvěry, my jsme předlužený. Pro rozlišení úvěr se musí splácet, grant, přesně, tady jsou peníze, dělejte přesně, s nima. To je dár, to je dárek a samozřejmě to se jihu Evropy líbí daleko víc, protože prostě kam to půjde, tak tam to půjde, nějak se rozhodnou. No a o to vznikl ohromný spor. Vznikl totiž ale něčím, co myslím si v Evropě, jako u nás, málo lidí chápe. Je to o tom, že třeba v Nizozemí teďka se hodně diskutuje o tom, že udělají důchodovou reformu, která bude pro Nizozemce dost nepříjemná, protože Nizozemci investovali skrze fondy a tím, jak přišly záporné úrokové sazby, tak najednou ty fondy investují. Je to, co je záporný. To je záporná úroková sazba znamená, že to nevynáší. Že na tom ztrácí. Jo, to je prostě, jo, že platí za to, že někomu půjčí. To je úplně něco nenormálního, s tím kapitalismus nepočítal. Ale doba se změnila, přišly takovýhle věci a najednou ty nizozemské penzijní fondy začaly mít problémy a tak najednou tam musí dělat velmi nepopulární opatření. A teďka nizozemská vláda měla říct Nizozemcům, vy budete chodit do důchodu mnohem později, a v Itálii ty jsou v pohodě, to moc neřešit nebudou, my tam pošleme ty naše peníze. Jasně. A samozřejmě Nizozemci tohle to nechtějí slyšet. Moment, tak já to ještě řeknu jak. To znamená, že se vezmou evropské peníze, za které všechny státy Evropské unie ručí stejnou měrou, a ty se začnou dávat těm, kteří mají největší problémy, což ale může znamenat, že taky byli nejvíc nezodpovědní a nejvíc utráceli a nejvíc se nestarali o svoji vlastní fiskální politiku, aby ten stát fungoval. Jde to takhle říct? Je to až moc zjednodušený, ale hlavně rozdíl vidím v tom, že tam ta kritéria má být nastavená tak, že podle toho, jak je zasažená ekonomika koronavirem. No a teďka je otázkou, jestli ty země za to mohou sami, jak jestli jsou zasažený hodně nebo málo. A jestli to lze taky říct, toto způsobil koronavirus a toto my, nebo přesně, toto někdo před náma vláda. Já to nedokážu třeba přesně jako rozlišit, ale možná časem někdo řekne, že v Itálii, kdyby byli bývali zodpovědnější, kdyby ty důchodce víc izolovali včas, tak tam vůbec to nemuselo mít ten rozměr, který to mělo. A tím pádem pak by tam šly polovina peněz, než kolik tam teďka půjde. To já neumím říct. Ale co je zajímavé, je, když se dívám třeba na počty mrtvých v České republice letos a v loni, tak vidím, že letos zemřelo mnohem méně lidí než v loni, ale než předloni. A to tady máme koronavirus. To je strašně zvláštní, jo? Takže my se toho hrozně bojíme, ale když se dívám čistě na počet mrtvých od začátku roku do teďka, tak jich máme méně než v loni i než předloni. Jo, to je najednou. Přitom ale o přítomnosti choroby nepolemizujeme teďka. Potom já vůbec o tom nepolemizuji. Říkám jenom počet mrtvých. Jo. A to je prostě něco, co je strašně zvláštní, že člověk by čekal, když to tady je, tak bude mít asi víc mrtvých. A my máme míní. A máme jí docela zásadní. Tak třeba jak jsme doma, tak jsme opatrnější. No, kdo ví, to je podstatné. Pro tuto debatu. Ale chvíli, co je důležité, je, že ve Španělsku a v Itálii to takhle neplatí jako u nás. Španělé a Italové ten problém evidentně prostě mají. A teďka teda jim budeme pomáhat. Ale my bychom měli říct, že to, jestli jako si za to nějakým způsobem můžou sami nebo nemůžou, jestli to byla náhoda, omyl, já prostě nevím. Jo? Ale v každém případě tyhle ty ekonomiky si sami pomoci dneska nedokážou a tak jim bude pomáhat sever Evropě a to se Evropě nebo tomu severu se to samozřejmě nelíbí. A to jsou všechno asi ta témata, která se probírala na tom bouřlivém 20-hodinovém jednání, kde Macron údajně bouchal pěstí do stolu. A to finální, poslední, pak to bylo 20 hodin. To bylo mnoha denní, ano, a Macron tam bouchal do stolu a chtěl to samozřejmě dramaticky řešit. No, to již přineslo ještě jednu věc. Jo? Přineslo to, že najednou Itálie začala mít pocit, že ji v tom Evropa nechala. Jo? A potom se i Evropská unie začala omlouvat. Šéfka Evropské komise se Itálii omluvila, že prostě jako nereagovali včas a adekvátně. Jenomže zase se dostáváme k tomu, že na začátku nikdo netušil, co to bude, jak to bude, jestli to bude zásadní, nebude.
Takže tady se ukazuje, že ta reakce EU byla pomalá a nedostatečná. Takže s tím rezervní fond se to jmenuje? Jak se přesně jmenuje ten fond? Ježiš, teďka v tuto chvíli si nesmou, musel by si to dohledat. Takže má to nějaký šilný název. Prostě ten rezervní fond pomoci v rámci koronaviru, prostě, který Evropa vytvořila, no, ve kterém je nějaký šílený balík moc euro. 750 miliard euro. To si vůbec nedokážu představit. V cenách roku 2018, což znamená, že to je ještě víc. Vůbec, to je tak obrovský objem peněz, že si to nedokážu představit. Tak toto najednou vlastně doteď to bylo tak, že všechny jednotlivé státy eurozóny měly prostě svůj dluh. Ano. A svoji více či méně úspěšnou ekonomiku. A teď se vytvořil společný dluh všech evropských států. Z něj, z tohoto dluhu, se vytvořilo tady těch 750 miliard eur, nebo se poskládalo tady těch 750 miliard eur. To je komplikovanější, to zbytečně do toho zabíháš, aby to takhle jako nerozebíl. Je to prostě ten dluh bude mít fond a evropský státy za ně budou ručit. Jo, to je potřeba, takže vznikl fond, ten se zadlužil a evropské státy za ten dluh toho fondu ručí. Jo. Přesně tak, jo. Ale tam ten fond je právě, ten dluh je toho fondu, nikoli těch států. Proto se to bude teďka jako taková Potěmkinová vesnice, to bude vypadat mnohem líp. Ty země budou vypadat jako míň předlužený, než ve skutečnosti jo, budou. Jasně, já už tomu rozumím. Dlužím sousedovi, nebo ručím sousedovi za to, že si koupil nový barák. Navenek vůbec nevypadám, že dlužím, ale ve chvíli, kdy soused bude mít potíže, tak v tom lítám až po uši. Což samozřejmě ve chvíli ta ekonomika pojede, tak to bude v pohodě. Ale otázkou je, jestli pojede. Že tady je teďka něco, o čem my nic nevíme, a čeho já se hrozně bojím, a to je, přijde druhá vlna. Ale ještě se tam řekl, ve chvíli, kdy ekonomika pojede, tak to bude v pohodě. To znamená, evropská ekonomika je natolik výkonná, že saturovat dluh 750 miliard eur je schopná v nějakém čase, nějakým způsobem. Tuhle chvíli. Bývala třeba, loni, předloni. Jo. Že za normálních podmínek by to Evropa prostě zvládla. Je to šílený dluh, ale když se podíváme i jinde do světě, prostě planeta se v posledních 30 letech šíleně zadlužila. Uhum. Evropa jde na tom trendu, ještě to není nejhorší, Japonsko má ještě větší dluh, je to špatný, teďka americký dluh dramaticky roste, jo. Prostě planeta se hrozně zadlužila. Já si myslím, že když by ekonomika jela, tak je to v pohodě. Otázkou je, jestli pojede. A otázkou je, jestli budeme v tom trendu pokračovat. A to je to nejhorší. A když se podívám, kde jsme byli před pár lety a kde jsme dnes, tak my jsme se dostali na několika násobek. Toho dluhu. Toho dluhu, jo. To znamená, že prostě můžeme očekávat, že za 10 let bude ten dluh třeba dvojnásobný, trojnásobný, než je dneska. Jako Evropa. Jako planeta. Jako planeta. Jo? Mm-hmm. To znamená, že najednou budeme všichni mnohem víc zadlužení. My jsme si zvykli na život na dluh. A my jsme už tuhle tu chvíli zadlužení nehorázným způsobem. A funguje to jenom tak dlouho, dokud si sami sobě věříme, že to splatíme. Jednoho dne nám to nahlodá v hlavě a já najednou někde třeba řeknu, bojím se, že to nesplatíme. A najednou potom řekne nějaký, já nevím, redaktor nebo politik nebo někdo významný. Já se taky bojím, že to nesplatím. A najednou se rozjede to domino, najednou budou jako jeden po druhém padat a všichni budou říkat, hele, ale my to ale nemusíme splatit. A najednou všichni říkají, hele, my to nemusíme splatit, tak to radši už nebudeme půjčovat. A najednou se to zasekne a najednou běží zpětný cyklus a najednou je ten průšvih. Že dokovať všichni věří, že se to splatí, tak se to splácet bude. A neexistuje číslo, aby jsme řekli, dokud to nebude víc jak x procent HDP, tak je dokud to v pohodě. Věříme, prostě je to jenom naše víra. A my dneska věříme, že to jde. Ale jednoho dne to jít nemusí. A může se tam najednou projevit něco nového. Nová pandemie. Nějaká přírodní katastrofa. Prostě něco. A najednou my se řekneme, tyjo, a nejde to. A my už teďka víme, že ten náš systém není tak robustní. On je křehký. On se může najednou zaseknout. Něco může přijít, co jsme třeba ani neznali. Vy jste pandemie, jako kdo by řekl před pár lety, že bude pandemie. No tak něco tohohle toho typu. A najednou se toho lekneme a prostě my dneska se všichni shodneme na tom, že ten dluh je šílený. A není ani ta částka, jako to tempo. A hrozný na tom, že se nezadlužuje jeden stát, že jsme řekli, tady ten politik, tady ta vláda za to může. Ale dá se říct, že celá naše planeta už dneska na tom běží. Jo? A dá se říct, že nejvíc ty nejvyspělejší ekonomiky, které vypadají na první pohled jako ty top, vis Japonsko, vis Amerika, jako myslím Spojený státy, jo? Vis Francie. To jsou ty země, které mají šílený dluh. Jo? A potom najednou, když se člověk podívá na některé méně vyspělé země, tak si říká, ale ty oni vlastně ten dluh jako takový nemají. A když se potom podíváme třeba na Evropskou unii, tak člověk najednou cítí, hele, Pobaltí je na tom skvěle.
Oni mají nízký dluh, jo? A když bychom najednou řekli to, máme to bohatství, od toho škrtneme ty dluhy, tak najednou ten západ najednou nevypadá tak dobře, jako on je strašně předlužený. A najednou to Pobaltí vypadá mnohem líp, než se na první pohled může zdát. Ještě k tomu dluhu, že celá planeta dluží. To je tak, jako že všichni sobě navzájem různě dlužíme, všichni si od sebe navzájem půjčují a je to milionkrát propletenec všech těch dluhů vůči sobě. A když se sečte objem těch dluhů, tak to je ten dluh té planety. Je to tak? Když sečtu dluh vlád, dluh korporací, dluh domácností, tak se dostanu na nějaké číslo ve stovkách bilionů dolarů. Jak jsem říkal, nevím, jestli je 320 nebo 370 bilionů. Je to šílený číslo. A když budeme potom, kdo komu dluží, tak samozřejmě. Jo, je to o tom, že já dám peníze do banky. Takže já mám korunu, dám je do banky, ta má korunu, ta banka najednou tobě tu korunu půjčí, takže ty máš korunu, banka má korunu, já mám korunu a najednou... Ale v tom je to ta jedna koruna, všichni si myslíme, že každý máme svou. Přesně. A o tom to je. A najednou si ty peníze takovýmhle způsobem roztočili a najednou do toho ještě ty centrální banky vstoupily s tím, že začaly v ohromném množství tisknout peníze. Najednou oni vykupují ty státní dluhopisy, které by jinak normálně ani nikdo nekoupil. Vy třeba si říkal, a vrátí mi to ta vláda? Tedy státní dluhopisy. Stát vydá dluhopisy na sebe, tím, že říká, to jsou peníze, které já vám vrátím, protože jako stát funguje. A tohle to třeba teďka začala dělat hrozně Evropa, že najednou Evropská centrální banka začala vykupovat z jihu ty dluhopisy. Své vlastní dluhopisy tedy. Ty řecký vlády, italský vlády a podobně, a najednou jich má prostě ohromné množství. Já už říkám, nepamatuju, kolik je to procent toho dluhu, ale jsou to prostě něco kolem čtvrtiny toho jeho evropského dluhu už najednou má centrální banka. Je to jako šílený. Jo? Tam by si tady ta poptávka být neměla. To je falešná poptávka. Ano, jo? Ano. A díky tomu my tady jako existujeme. A to je ale dneska jako v mnoha zemích světa. Podobný logice toho kvantitativního uvolňování funguje Japonsko, i v Americe v tom jeli. To je dneska takový trend. Bývalo to tak, že státní dluhopisy to byla jedna z nejbezpečnějších investic. Nakoupit si jakýkoliv státní dluhopis byly, nevyneslo to zas tak moc, ale byly to totálně bezpečný prachy. Člověk věděl tohle, až se budou vyplácet ty dluhopisy, tak jsem v pohodě, mám pěkně uchovaný peníze. Teď to tak není, těm státům se tolik nevěří, nikdo si ty dluhopisy zas tak moc kupovat nechce u některých států a proto je teda třeba v případě Řecka vykupuje ta Evropská centrální banka, protože normální člověk si to nekoupí. Řekne, bože bych si kupoval státní dluhopisy. On se dneska koupí, protože vidíš tam jako o nic nejde, ta centrální banka je pořád nakupuje, tam je neustále ta poptávka, takže neustále jako normálně by někdo řekl, to nikdo nekoupí, a najednou řekl, ta centrální banka to koupí. No, jenže ta banka to kupuje právě. A to je takže vedle toho umělý koloběh. Takže tím pádem třeba na italských dluhopisech se letos dalo krásně vydělat, protože člověk jako věděl, že ta banka uměle vytvářela poptávku a tím hnala tu cenu do úplně nesmyslných přesně, takže jako díky tomu prostě tady byl furt nějaký zájem. A pak jsou se země, jako je Německo, který je považovaný za extrémně bezpečný. Bezpečnou. A takže dneska, když někdo půjčuje Německu, tak mu půjčuje na 10 let se zápornou sazbou, která se blíží minus 0,6%. Takže půjčíš Německu a čekáš, že ti za 10 let za to něco zaplatí. A on ti řekne, ne, já si od tebe 0,6% vezmu. Máš za to, že jsi mohl půjčit. Mně to připomíná, když parkuješ auto, někam zaparkuješ a platíš za to, že ho tam zaparkuješ. Tak tady máš peníze, zaparkuješ tomu Německu. A za to, že to tam ty peníze zaparkuješ, ještě zaplatíš. Takže platíš jakoby za to, že ty peníze ztratí na hodnotě málo. Když to lidé by ztratili na hodnotě víc? Platíš za to, že se nebojíš, že ti někdo ten dluh škrtne. Protože taky, kdybys to půjčil nějaký jiný země, teďka to zrovna řešili v Argentině velmi intenzivně, že jako se rozebíralo, budeme škrtat dluh, nebudeme škrtat dluh. Protože kdybys to dal třeba takovýhle zemi, a to svýho času bylo v Řecku, tam taky škrtali dluh, tak si prostě koupíš ty státní dluhopisy za milion a oni řeknou, no my nemáme, tak my ti vrátíme půl milionu a budeš rád. Jo? Taky jsi nemusel stát nic. A to se děje. No jasně. A taky v tom Řecku spoustu lidí bylo rádo, že prostě něco dostalo. Takže opět to je víra. No člověk věří, že ten stát je založený na tomhle tom. Samozřejmě. Jo. Jo, takže to je situace, která se může jednoho dne zopakovat, pokud se nebude dařit. Protože prostě ty dluhy jsou enormní a jako nejlepší způsob, jak je vyřešit, je, že se škrtnou. Což je šílený, když se škrtají, tak tomu někomu přinese ztrátu. Obvykle to jsou banky nebo penzijní fondy nebo něco podobného, což se následně projeví u těch drobných střadatelů, kteří přijdou o peníze. Jasně, a tím pádem se to dělá tak, že když ten, kdo tu ztrátu musí unést, je nebezpečný ve své zlobě, tak se mu to moc neškrtá. Ale když se ví, že ten se nakonec ničeho nějak moc nedovolá, tak se to prostě škrtne. No a co? Tak nemáme. Vem na dlaní chlup. Tak.
Tak a potom jsou další řešení, že pak jsou řešení, o kterém dneska taky často mluví, potřebujeme inflaci. Za každou cenu potřebujeme inflaci, čím větší inflace ten dluh užere. Jo, protože najednou ty peníze ztratí na hodnotě. Takže... Ale my se k tomu přece musíme blížit, když se vezmu, kolik peněz se uměle háže do oběhu, tak ta inflace nějak už začít tak, musí někdy. Teďka jsme u toho, jak se měří inflace. Že jo? Tak standardně se měří inflace, že prostě ty statistici vyběhnou do těch obchodů, řeknou, kolik stojí mrkev, kolik stojí brambory a podobně. A zdražují. Tak takže teďka byla zajímavá situace, když nastala koronavirus, statistici neměli kam vyběhnout, že obchody byly zavřeny. Jo? A takže teďka se diskutuje o tom, a ta statistika, která tady byla, je to férový, nebylo to tak trošku jako ulítlý? Dneska je to taková velká otázník, jak jsme to vlastně měřili, tu inflaci za to. A to je jedna věc. No, ale pak jsou vedle toho řada věcí, které v inflaci se tom spotřebitelském koši nepočítají, jako je třeba cena bytů. Uhum. A ejhle, najednou si vezmeme, kde byly ceny bytů před 10 lety, kde jsou dneska ceny pozemků a podobně. A když do toho tohle započtu, tak najednou vidím, že tady ta inflace je. Ve chvíli, kdy to do toho nezapočítám, tady v tuhle tu chvíli žádná velká inflace není. Když do toho započtu, kde byly akcie, kde jsou, tak najednou říkám, aha, a to teda ne, ty český nejsou zajímavý, ale ty světový. Nebo když se pojím, kde bylo cena zlata a kde je, a najednou vidím, že to najednou strašně letí, že spoustu lidí najednou si říká, hele, my chceme něco, kde ty peníze jsou schované bezpečně, kde se nemusím moc bát. A říkají si, my je dáme do zlata. Proto najednou zlato je na rekordní hodnotě. Stejně tak nemovitosti. Než půjdeme ke zlatu, chvíličku bych se ještě držel u toho tisknutí peněz. Objevuje se, Američané natiskli spoustu peněz. Teď se mluví o tom, že Češi natisknou spoustu peněz s tím, jak se schválil ten schodek 500 miliard korun, což je taky teda téma samo o sobě. Co to jako je? Tak to se natiskne spousta peněz a je to v pohodě. Já jsem o tom trošku jako mluvil. Ono to obvykle nemá podobu tisku peněz, jak si spoustu lidí představuje, tak teďka tady budeme mít 2 miliony 100 korunových bankovek víc nebo něco takového. Mm-hmm. Takhle to obvykle nefunguje. Obvykle to funguje tak, že to je vlastně to jsou jenom jako digitální peníze v tom systému, že centrální banka bezhotovostně nakoupí nějaký dluhopisy. A tím, jak je centrální banka nakoupí, tak tím se dostanou ty peníze. Takže na nějakých počítačích přepíší čísla. Jo. Ale říká se tomu tisk peněz, ono to v té logice je jako tisk peněz, ale není to ten fyzický, aby skutečně ty zelené bankovky se rozmnožily, bylo jich víc než před. S těma to je pořád stejně, jsme si říkali o té bance, jo? Množí se tímhletím způsobem. Tady je to taky zase nějaká otázka víry, protože oni se dohodnou, že tam ty čísla přepíšou. Ekonomika prostě funguje na víře. To, že mám zelenou bankovku, ať už je to dolar nebo 100 koruna, já prostě věřím, že má tuhle hodnotu, že za ní si něco koupím. A dokud ta protistrana mi stále za to něco dá mi za to 2 piva, tak řeknu si, dobrý, za 100 korun se dají koupit ty 2 nebo 3 piva. To je ta cena tý. Ale až jednoho dne mi řeknu, dobrý, no, to je fajn, že máš zelenou bankovku, ale já bych chtěl Bitcoin. Protože já nechci tu zelenou bankovku, protože ta zelená bankovka má něco společného s tím státem, kterýmu já nevěřím. Tak já mám smůlka, půjdu do druhé hospody, tam je to taky nepřijmou a najednou mám zjistím, že mám zelenou bankovku, která jako... Co je k ničemu. No? A je to všechno na víře. Je to jenom o tom, že já věřím, že ji někdo bude ochotný akceptovat. V naší zemi se teď schválilo, nebo teď před 2 měsíci, což mě, já jsem nevěděl, že to je možné, aby to u nás se schválilo, těch 500 ano. miliard a ještě k tomu relativně bianko jako uvolněných peněz. Co to pro nás znamená? Protože na jednu stranu to je bezvadný. Mluví se o tom, že se vlastně i zvednou důchody, že se lidem pomůže, že se pomůže firmám. Tak to zní hezky, že jo? To si člověk řekne, tak co na tom komu vadí? My máme nízký dluh v porovnání s jinými státy, jo? Myslím, že v tuhle chvíli máme asi třetinový, než ho má Francie, co se týče procent HDP. Tak jako z tohohle pohledu dobrý, uneseme to. Klepu na dřevo. Jo, ale... Musíme si uvědomit, že za tuhle tu částku na nějakých 496 miliard dokázal stát hospodařit v celém roce 1996. Takže to je jako celý rozpočet? Před 24 lety stát si vystačil s částkou 496 miliard a najednou potřebuje tolik. Se člověk najednou říká, vážně není ten stát trošku jako zbytečně velký? Opravdu potřebujeme tolik úředníků, tolik úřadů, tolik agendy a podobně? Já si myslím, že ne. Prostě ten stát se nehorázně zvětšil. No a k tomu se připočetl teďka ten koronavirus, kdy prostě zachraňujeme kde koho a já nejsem si úplně jistý, jestli to vždycky je taky správně, jo, ale je to prostě složitá doba. Dobrá, kdyby to bylo jednou, tak řeknu OK, ten jeden rok, jenomže teď se mluví o tom, že by podobný deficit mohl být i ten následující rok. A potom zase.
A najednou politici začali mít pocit, že peníze rostou na stromech a že vlastně vůbec není žádný problém na cokoliv dát. Takže teď se mluví o tom, že se budou valorizovat důchody a budou se zvyšovat víc, než je zákona povinný, že prostě budou tlačit na co možná větší. Proč? Protože volí tyhle ty důchodci hlavně vládu a je to super populismus. No za rok a půl tady máme volby, tak je potřeba mít spokojený lidi. No my máme samozřejmě vlastně volby neustále, ale máme letos jedny volby. To parlamentní sebe, že ty jsou jasně, jako nejvíc. A máme těch voleb celou řadu, takže vlastně politici si kupují voliče a teď se předhánějí o to, kdo těm důchodcům přihodí víc peněz, protože se tváří jenom všichni tváří, že to vlastně není žádný problém. Takže to je jako, že my jako země začínáme přistupovat na tu hru v uvozovkách celého světa, půjčíme si. Přesně, přesně. A je pravdou, že prostě krátkodobě to jde. A je taky pravdou, že jsme teďka v nenormální situaci. Ale ve chvíli, kdy mi to začne, když mi začne vláda říkat, my to plánujeme i následující rok a další rok a zase budeme zvyšovat důchody a zase budeme zvyšovat tohle a tamhle to, říkám, a to je najednou to je průšvih. Jako tohle to my nemůžeme se tvářit, že ten dluh může růst do nekonečna. Proč mi ho pak škrtem? To jsi říkal, že to se pak škrtne. No, tak teď si budeme půjčovat, pak říkám, a my na to nehrajeme. Rozumíme si, co to znamená, že ho škrtnem. To znamená, že ty penzijní fondy, kde máte důchod, najednou mít nic nebudou. Protože mají třeba nějaký dluhopisy, které se škrtnou. Takže nemáte najednou důchod, tak tím se škrtne. Jo? Rozumíme si, že máte peníze v bance a že tak ta banka najednou má problém a najednou je nemá. Takže co se dělo, když začaly banky problémy na Kypru a v Řecku? Najednou jste mohli si vybrat z banky jenom, jestli se dobře má tu částku, 500 euro týdně a nic víc. I když tam měli 1 000 000 eur, tak prostě jste si mohli vzít 500 euro a po mnoho a mnoho a mnoho týdnů. A teď k této situaci vede cesta, kterou jsme teď nastoupili. Netvrdíme, že tam míříme, ale bude-li to takhle pokračovat s tím 500 miliardovým schodkem, ne schodkem, s tím navýšením o 500 miliard za rok, budeme-li takhle pokračovat, tak k tomu to míříme. Že prostě jednoho dne nebude, ale fakt, že bude prostě sucho, že prostě opravdu míříme, přesně jak jsem říkal, jednoho dne to lidem se cvakne a najednou to bude problém mnoha zemí. To nebude problém jedné země. Zkušenost z minula ukazuje, že když bankrotovala jedna země, tak to obvykle nefungovalo, takže zbankrotovala sama. A najednou si říkal, hele, ty jo, bankrotuj tenhle, mohl by bankrotovat tenhle. Tak radši, ať tam zaplatí. A najednou třeba zbankrotovalo 5 zemí během jednoho roku a pak třeba 10 let nikdo. Mm-hmm. A pak zase několik zemí a zase několik let nikdo. Protože většinou to funguje jako domino, že ta jedna země strhne další. Jsme to viděli na tom jihu Evropy, že najednou to nebyl problém Řecka, byl to problém Kypru, najednou se mluvilo o Slovinsku, mluvilo se o Itálii, o Španělsku, Portugalsku. Najednou se nemluvilo prostě o někom jako o jedný, je tam jeden špatný. Najednou si lidi uvědomějí, že tak, jak žili, to bylo špatný. A začnou to řešit zpětně. Jo? No ale v minulosti to fungovalo tak, když nějaká země měla problém, tak se jako nějakým způsobem vyřešil. Buď teda se škrtnul ten dluh, nebo prostě něco se udělalo. Byla válka, to bylo taky častý řešení. Ano, ano. Ale teďka se udělalo to, že se to zametlo pod koberec. Takhle se, ono se to nějak jako posune. Takže se začalo mluvit o restrukturalizaci dluhu, což znamená to, že kdyby se měli platit za rok, aha, tak za rok to nezaplatíte, zaplatíte to za 50 let. Jo, a najednou začaly dělat vlády takové věci, a dělali to jako i vlády bohatých zemí s dobrým ratingem, Rakousko, Benelux a podobně, najednou začaly vydat 100-letý dluhopisy. Najednou se začaly zadlužovat, ne, prostě jako bylo běžný na 5-10 let, ale najednou takovýhle věci se začaly dělat. Mm-hmm. A začaly se zadlužovat prostě opravdu, opravdu hodně. A jdeme na tom všichni, takže já znovu opakuju, není to jenom problém České republiky. Já říkám, že dokonce Česká republika je na tom mnohem líp než většina jiných. My jsme na tom lépe, ale bojím se z toho, že oni nás strhnou. Dobře, tak to tolik k tisknutí peněz a k tomu, k prognóze nějakého vytváření dluhu. Odvedl jsem tě od tématu zlata, abychom si toto dořekli. Zlato, lidi hledají a investoři hledají něco, kde věří, že ta hodnota těch jejich peněz vložených bude uchována. Proto v posledních týdnech a měsících dramaticky roste cena zlata, která, teď se o tom i hodně psalo, překročila psychologickou hranici 2000 dolarů za trojskou unci. Hele, na tom bylo hrozně zajímavé, přišla krize, jako ta koronakrize, začaly se zavírat ty obchody a najednou mě začalo kontaktovat hodně lidí, že prostě potřebují zlato nebo chtějí koupit zlato, že se toho bojí a že nemají kde ho koupit. Tam bylo úžasné, že totiž oni se zavřeli i ty slévárny těch zlatých cihliček. Takže ten nedostatek plynul i opravdu reálně z lidské pracovní síly. Výsledkem bylo to, že najednou lidi chtěli kupovat mince a ty mince nebo ty slitky najednou nebyly. Najednou se nedalo v České republice sehnat žádný slitky. A ten ukázalo, jak jako, neviděl jsem žádnej velkou poptávku po něčem, jako bylo po tom zlatu. Jo, možná někdo scháněl dezinfekci. Tak podobně jako dezinfekci, lidi najednou scháněli zlatý cihličky, najednou měli strach.
a najednou nebyly. Takže se ukázalo, že lidi prostě se bojí a když se bojí, tak chtějí zlato a nevěří penězům. Chtějí najednou něco takhle reálného, na co se dá sáhnout. Něco, co se nedá vytisknout. To je totiž zajímavé to, že dneska vidíme ty moderní liberály ve Spojených státech, kteří říkají, že všechno se dá vytisknout, kromě přírody. A proto říkají, budeme tisknout peníze o 106, protože prostě na nich nezáleží. A jenom se ukazuje, aha, tak tady máme alternativu. Něco, co lidi s tím mají mnoho tisíc let zkušenosti, chceme zlato. Protože toho je na celé planetě omezené množství. Toho si víc nevyrobíme. Přesně tak. Takže ohromná poptávka po tom fyzickém zlatu. Vedle toho potom je ještě takzvaný papírový zlato, že prostě vám někdo jako slíbí, že někde máte nějaký zlato uložený, dá se s ním rozumně obchodovat a tak. Dobrý, on to zní to dobře. Takže pak se hodně lidí začalo ptát, a fakt jako je toho zlata tolik? Není náhodou víc těch papírků, než kolik je toho zlata? A není najednou to jedno zlato prodaný 10x? Tak to podobný jako příběh s tou jednou korunou, kterou si všichni mezi sebou předají. Takže všichni najednou chtěli to fyzické zlato, na který se dá sáhnout. Proto jsme se dostali na tu šílenou částku přesahující $2000. Vezměte si zajímavou věc, že Česká národní banka před pár lety rozprodala devizový rezervy zlatý. Totiž k tomu jsem se chtěl dostat. Byla přece doba, kdy se i začalo polemizovat o výnosu zlata, že to přece nemá smysl. Přesně. A to je někdy ta doba, kdy právě se začaly prodávat české zlaté. A tenkrát ČNB prodala, jestli si dobře pamatuju, tu částku $320 za unci. A dneska jsme na 2000. Byli jsme, myslím, 2080 v jednu chvíli. Tak to bylo, proč to neprodali teď? No, oni říkají, to samozřejmě teď je každý chytrý. Tak jako oni říkají, že ta jejich politika není na tom, aby vydělávali peníze, že takhle oni se na to nedívají, dívají se na to z mnoha různých úhlů a jedním z nich bylo, jestli to nese nějaký úrok a druhý bylo, jestli bychom měli mít radši nějaký eura a dolary a podobně. Z těch argumentů, proč mají mraky, podle mě to byla chyba prodávat zlato právě proto, že prostě to je taková konstanta, taková kotva v té ekonomice historická. Jenomže tehdy byla taková představa, že zlato je překonaný. Že to je vlastně něco archaického, jo. To už prostě nepotřebujeme. Asi jako kdyby jsme chtěli kupovat flotilu plachetnic, prostě tak čemu plachetnice dneska. Tak prostě něco podobného. Teď se zlato nakupuje i Českou národní bankou? Začala přikupovat, ale není to nějaký velký množství, je to jenom prostě jako málo. Vyšla zpráva, že bude teďka přikupovat kvůli tomu, že už zjistila, že už když razí ty svoje památeční zlatý mince, tak už by toho zlata měla málo. Takže je to provozní věc, není to jako, že by se zvyšovaly úplně nějak. Nakolik to přesně bude, to z toho mi úplně nevyplynulo, ale v každém případě není to velký množství. Tak já si to zhrnu. Korona krize zprostředkovaně způsobila zadrhnutí ekonomiky na celém světě. To zprostředkovaně v některých částech způsobilo velké propouštění, v jiných částech to způsobilo prudký nárůst zadlužení státu. Pozor, to zadlužení je všude, i ta Amerika. Amerika, protože nakonec se ukázalo, že Američani by neměli na nájem, tak teďka se tam o tom takže zadlužili se všichni. Jo, a ten růst nezaměstnanosti v Evropě je pravděpodobně jenom otázkou času, že vlastně jako Amerika nám utekla v čase, protože měla uvolněnější to zákonodárství, že prostě v Americe není tak problematický někoho propustit. U nás je to tak drahý a tak komplikovaný a ten proces prostě nemůžete dát výpověď a už zítra jako nechoď, v zásadě takhle to obvykle nefunguje. Tak to nás pravděpodobně doběhne. A je tam teda velký otazník, jestli přijde druhá vlna nebo ne. To doběhlo velmi rychle. Jo, protože zase by se mohlo říct, tak uděláme další záchranný fond a zase firmy nepropouštějte. Teoreticky to má neustále řešení. Populisti můžou najít další řešení, aby se nemuselo propouštět a všichni se budou tvářit, že jako krize vlastně není. Chodíme do práce, nebo jsme doma za 70% platu a je to přece vadí. Jo? Díváte se na Netflix, tak jo, přesně. Jo. To je jako kdybych hrál s někým dostihy a sázky a ve chvíli, kdy mě dojdou ty papírové peníze z té hry, tak moment, tady bych si nastříhal papírky, napsal, říkal bych, kluci, znamená to stejný číslo, jako jsem tady napsal, hrajeme dál. A dokud všichni řeknou, berem a hrajeme dál, tak to funguje. A vlády dneska říkají, my to berem. Jo, dokud všichni budou říkat, my to bereme, tady jsou nějaký papírky a budeme, když už nejsou ty papírky, jak se budeme psát jako někde tuškou vedle, kolik těch papírků jako máme, tak do té chvíle to funguje.
Problém je, když někdo řekne, a kluci, mi už to takhle neba. A. Já už chci jenom ty papírky, které platí. Tak. Takže víš co, tady ty jsi napsal 10 tisíc, tak mě to vyměň za ty původní papírky. Tak. Stejně říkal, že to tak pak bude. A tady je hrozně zajímavá věc, že když se člověk dneska dívá na Evropu, Ameriku, my fakt jako trpíme. Když se podívám na Čínu, tak poslední data z Číny říkají, že jim meziročně rostou exporty za celý prvních 7 měsíců roku. Oni jim rostou exporty. O 7% za prvních 7 měsíců roku. Vyvážděl a když se potom podívám na některé položky, jako zdravotnický materiál, no, tak tam najednou vidím, že mají meziroční nárůst tam skoro o polovinu. A takových položek tam ale víc. Jo? A najednou třeba textil a podobně, protože tam jsou ty roušky v tom textilu. A to už není ale ta zdravotnická technika. A najednou prostě vidím, ale když vezmu jako celek export, plus 7%. No, to by Evropa mohla chtít, jako aby měla nějaký růst, jo. Stejně tak jako Japonsko. Teďka vyšly data z Japonska. Japonsko má ohromný propad ekonomiky, jako se pamatuju to číslo, myslím, že minus 27%. To je šílený. Ale Čína jede. Čína tu situaci naprosto ustála. A když máme tu globální ekonomiku, tak najednou všichni budeme jako trpět a všichni budeme říkat si, dobrý, my to akceptujeme, ty psaníčka, jako že tady máme něco. A pak někdo přijde, hele, mě export roste, dejte sem ten cash. Třeba Číňan. Třeba. To může být někdo jiný. A najednou my si řekneme, tyjo, a kolik vy máte lodí? Jo, vy máte už víc vojenských lodí než USA. Aha. Aha. A jaké máte technologie? Jo, kam až došáhnete? Přesně. Jo. Když někdo takhle vlivný řekne, já už tu hru s váma nehraju, tak hra končí. Jo. A najednou si řeknete, a kdo je ten globální hegemon? Jsou to ještě ty Spojené státy? Není to už někdo třeba jiný v tuhle tu chvíli? Neovládl tu Afriku, Asii a další někdo jiný, když ty Američani říkají, že ty vojska pomalinku všude stahujou a podobně. A najednou jsme úplně u jiného paradigmatu. Najednou se ukazuje, že dolar už není tou konstantou. A najednou, že tady je spoustu jiných věcí, že dneska se mluví o tom, že taková zajímavá věc by ten spor Američanů s Čínou mohl skončit i tím, že by najednou Čína byla vyloučena z toho mezinárodního platebního systému, který je dolarový. Číňani říkají, a co kdyby jsme si udělali svůj vlastní? Vázali na yuan. A co kdyby najednou ten yuan nenahradil ten dolar? Rezervní měna by najednou nebyl dolar. Z začátku to působilo jako bláznost, tyhle ta teorie, už jsem ji slyšel asi před 15 lety. A to tehdy nikdo ještě neměl sílu. Jo, přesně. Jo, a tak o tom, že dolar by měl být nahrazený něčím jiným, o tom už mluvil Kadáfi a nevím, kdo všechno. To rozčiluje úplně všechny, kteří vidí tu sílu Spojených států. Jo. Ano. Ale ve chvíli, kdy o tom mluví globální dvojka, a ne jako 64. velmoc, tak už to něco jiného. To už má jinou sílu, to zní jinak. No, představa toho, že by najednou opravdu světové strategické obchody, například ropy, nebyly vázané k dolaru, ale k jakékoliv jiné měně, jako například může být yuan, tak ta v tu chvíli posílá tu světovou jedničku na střídačku. Jo, přesně tak. Přesně tak. Jo. Ve chvíli, kdyby Amerika měla malý dluh, tak jako v pohodě. Jenomže my už víme, že máme ratingové agentury, které už zhoršují výhled americkým dluhopisům a očekávají enormní nárůst zadlužení Spojených států. Takže najednou se ukazuje, že už to není to, co to bývalo. A k tomu, když vidím, že v Americe se to mele, takým způsobem, jak se to tam mele, že prostě tam neustále nějaký demonstrace, protesty a násilnosti na ulicích, tak si říkám, tam je to velmi nezdravý vývoj. A potom slyším o tom, že jsou vyprodané všechny zbraně, že se všichni hromadně vyzbrojujou, tak jako tam se něco děje. Co bys poradil? Co dělat v takové nejisté době, která se tak bouřlivě vyvíjí? Na jednu stranu to je obrovské dobrodružství. My vidíme, teď se ten svět skutečně mění. Teď se svět posouvá kupředu a my si můžeme 10x říkat, chodím do práce, nebo chodí mi peníze, i když třeba nechodím do práce, všechno je v pohodě, v obchodech jsou věci. Tak co tady všichni buší na poplach, není to pravda? Tak je to tak, věci se dějí, děje se spousta věcí. A co tedy je nejrozumější teďka udělat z ekonomického hlediska? Co radíš kamarádům a přátelům? Hele, většina lidí kolem mě, když mají peníze, uvažují o zlatu. Kdo ho nemá, tak ho nakupuje. Hodně lidí uvažuje o stříbru, jo? O tady těch vzácných kovech. Pochopitelně nemovitosti. Ale s nemovitostma je jeden ohromný háček. Mně přijde super, když si člověk koupí byt, kterým bydlí, nebo dům, kterým bydlí, a spoustu lidí říká, dobrý, já si koupím činžák nebo něco takového. Jenomže já, když vidím ten vývoj, který tady teďka nastal v Evropě, tak vidím ohromný odklon doleva. Ale úplně brutální. A že najednou lidi se tváří, že svoboda pro ně není ta klíčová hodnota. A najednou se začne mluvit o tom, ale on má byt a on tam nikdo nebydlí. To je ale špatný. Tak mu tam někoho nastěhujeme, kdo to potřebuje. Přesně.
A nebo on má možná ten byt moc velký. Tam by mohlo bydlet víc lidí najednou. To je vlastně hrozně nefér. Člověk vidí, že tohle takovéhle věci se objevují v Barceloně, objevují se v Berlíně. To nejsou jako... To je vlastně zase o tom, čemu ti lidi společně věří, jo. A když tomu uvěří, tak to prosadí. A takže tam se teďka začaly dělat takovéhle věci tohoto typu. Začalo se fixovat nájemný, takže si koupíš byt prostě za nehorázný peníze a oni ti řeknou, no takhle budeš mít nájemný poloviční, protože prostě něco. A tak si říkám, je to potom jako rozumný koupit si činžák, jako když vidím tohle, tak u nás tohle zatím není. Zatím. Ale když vidím, co se děje na Praze 7 a podobně, tak vidím, že se to hodně, hodně otáčí a je možný, že jednoho dne vám někdo řekne tak, že Airbnb pronajímat nesmíš. Pronajímat někomu, já nevím, za částku větší než X nesmíš. A podobně. A mít víc jak 3 byty taky nesmíš. Tak v tu chvíli investice do nemovitostí ztrácí na svém lesku. A přesně. Jo? Takže já říkám, ano, pořiďte si tam, kde bydlíte. Vzhledem tomu, jak jsou Češi zadlužený, tak to je asi teďka to, co asi řeší nejčastěji, že většina lidí prostě řeší, kde bydlí sama. Říkám, splácete ten svůj, to své bydlení a tohle to je vaše investice, vaše vlastní bydlení. Potom se uvažuje hodně, slyšel jsem taky od řady politiků, že prostě by mohla být nějaká speciální daň na druhý, třetí a čtvrtý byt. Že taky pěkně. Proč by, proč by u pátého bytu nemohla být 100% daň? Že jo? Uh-huh. Takže původně se mluvilo o druhém bytu, že by druhý byt už měl být nehorázně zdaněný. Pak někoho napadlo, že spoustu lidí má chatu a chalupu, že by to spadlo na to a že by voliči se bouřili. Takže to asi takhle nebude. Takže já varuju před socialismem, před těma levicovými myšlenkama a říkám, ty nemovitosti, tohle může být průšvih. No ale u těch mincí, když prostě máte mince, někam je zakopete, tak prostě, myslím zlatý mince, tak jako tam pořád je varianta, že tady se nějaký režim překoná, že odstoupí ty stávající neomarxisti z té filozofické fakulty a podobně, utečou někam pryč, nebo to třeba pochopějí, že ten model nevyšel ani v NDR, ani v Sovětském svazu, že nevyjde ani jinde. Takže pochopějí a my se vrátíme k nějaký svobodě a najednou to zlato tady bude, jako když ho najdeš, bude to super. Je vysoce pravděpodobné, že vždycky bude někdo, kdo to zlato bude chtít koupit. Přesně tak. Jo. To u těch nemovitostí prostě není. Takže já říkám, nemovitosti super, ale jenom do určitého množství. Když mi někdo říká, mám 8 bytů a všechny pronajímám, říkám, hele, aby ses nedivil. Jo. Mně to nepřijde tak super. A tak ono také je pravda, že asi procentuální podíl našich obyvatel, kteří si mohou koupit 8 bytů, nebude zas tak vysoký. Že to asi... Samozřejmě. Ale ty lidi takový lidi tady takový máme. Stačí se podívat tady po Praze na ulici, když vidím, kdo čím jezdí, tak je už jako jasný, že to tak nějak ano, našetřili. Máme. Jo? Přede mnou dneska parkoval Rolls Royce, taky prostě jako ne omylem. Jo? Prostě tady se prostě najde. Tak ve stejné logice jsou lidi, kteří prostě mají mnoho bytů a ty se mě obracejí, chtějí někam investovat a říkám, ne, já se toho bojím. Možná to vyjde, ale já vidím ten politický trend, který prostě v celé Evropě a i v Americe, to je důležitý říct, no, jako, ten nástup, jo, je ohromnej doleva, takže říkám, jako je potřeba to nějak diverzifikovat. Uh-huh. Jo, v tomhle tom se s tebou zhoduji, mě leká nástup neomarxismu, ale to je úplně téma na samostatnou debatu, kterou bych dneska už neotvíral. Ani bych dneska už neotvíral, co může přinést druhé kolo koronaviru. Můžeme to jenom odbavit jakoby pozvánkou k nějaké příští debatě v tom slova smyslu, že kdyby přišlo druhé kolo, tak se všechno bude dít rychleji a víc? Tak jsme se poučili. No, snad. Že teoreticky bychom měli vědět, jak na to přistupovat, ale poučili se i vlády. Ty se budou zadlužovat ještě víc než předtím. A ještě... Poučili se v tomto, že, to že na tu hru stále ještě hrajeme. Přesně, tak ty se rozjeli, ty se utrhli ze řetězu. Uh-huh. Jo? Takže vlády se utrhly mnohem víc. Firmy vědí, co asi mají čekat, lidi asi vědí, co mají čekat, tak já doufám, že by najednou nebylo takovýto šílencí, ten ohromný strach, který jsme prostě mezi lidma viděli, že se prostě báli, že tady budeme prostě umírat na hromadách a podobně. Dneska, když víme, že prostě tady těch mrtvých míň než v loni, tak asi tohle to není teďka to největší riziko. Tak jo, tak já ti mnohokrát děkuji za tuhle debatu. Buď zdrav. Taky, měj se.